dáme gól! Pojďme! Češi chlastají s Polákama. To tady konečně začíná zvát! Ne, to přijde, to vám říkám. Ta holka je výborná, tam jedna. Ta to tam hecne celou tu tribunu, zvedne je a rozjede vlnu, hele. Ne, zkusím to. Kone skáče, není Čech! Jede to, jede to! Ono je to těžký, jako ona ta repre nemá chorály, čoveče. Kdyby fandilo se, jak se hrálo, tak by to bylo super. Čau, dneska začíná Kvalda s Polákama. Já letím rychle z práce, už se asi nějakých 10 minut hraje. Jsem v Edenu ve Vršovicích na stadionu Slávie a dneska ty Poláky musíme seknout, protože pojedeme všichni na Euro a tam uděláme pořádný kotel v tom Německu, který je příští rok hned za kopečkama. Jsem tu. Tak. Teďka už je to 2-0, já jsem to čekal, já jsem to předpovídal. Já budu typovat nerozumím, ale srdcem, takže já dávám ČR Polsko 2-1. Já dám 2-0, ať se o nás mluví ve světě. Kričí Čvančara, 2-0, neuvěřitelný. Když jsem přicházel, tak na tom staďáku bylo tak hrozný ticho, že jsem myslel, že ten gól, jestli nějaký pad, tak ho dali samozřejmě Poláci. A ono ne, ty vole, sice jsem moc nefandil, ale vedem 2-0, to bude super. Pivko, staráček, nepasterizovaný, 115 peněz, je tam záloha na kelímek. Jdu za bránu, buď to zkusit za bránu, tam to vypadá, že to aspoň trochu fandí. Jinak je tady ticho, vole, zase. Je tady strašně Poláků. O ty vole, co tam přijdu za bránu a už skáčem. Hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech. Hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech. Hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech. Hop, hop, hop. Skáčej vedlejší tribuna. Češi! Češi! Fandí se, tak nesměle se fandí. Mobil mám stále rozflákaný, se seznamu jsem spokojený, jedno překvapení, Alex Král, ale zatím se mi líbí, čověče, a nečekal jsem ho tam. Leva hraje, no. Češi! A pak, že nemá repre kotel, teď ho tady děláme, ty vole. Dobrý? Češi! Vodka přímo z kotle, ty vole. Češi! Češi, ona vás nespoň! Tam se jich vejde! Češi, ona vás nespoň! Spolu vítězíme! Spolu dáme gól! Pojďme, oči, dáme gól! Dáme gól! Dáme gól! Dáme gól, dáme gól, dáme gól, pojďme hoši, dáme gól. Chlapi už jedou mexickou vlnu, ale v 37. minutě. Dajte Poláci. Češi! My chceme gól, my chceme gól, my chceme gól. Škoda! Staďáku jsou úplně narvaný. Češi chlastají s Polákama. Tak teď je většina asi o poločase, hraje se čára s balónem jako poločasový program. A v útrobách se neskutečně chlastá. Trošku si říkám, že ta jedenáctka bude hodně nakládat. Jsem zvědavý, co se tam všechno bude dít dnes. Poláci jsou jasný favorit, teď postoupili v Katar.
stoperů ze skupiny na mistrovství světa. My jsme před rokem touhle dobou vypadli v baráži se Švédama o to mistrovství světa. Ale ty vole, vedeme v poločase 2-0. 2-0! Já dám 2-0. To by byl skvělý vstup do té skupiny, která jako je ošemetná, že jo? Albánie, Moldavsko, Fajery, vole, na Fajerech, Mlha, vole. Dobrý to bude, musíme všichni pak do Německa udělat ten kotel. Děkuju jednomu klukovi, co mi napsal, že má lístek navíc, 890 korun teda, ale četl jsem, že se prodávají i od překupníků za strašný pálky, za 2000 a vejš. Poláků je tady dost, takže Češi asi šmelili. A atmošku tady uděláme snad. Začala druhá půlka. Vyndám Poborského z 96. Během 4-0. Brabec na stopéru, dobrý. Tleská se mu tady teďka. Začíná se fandit zase. 54. minuta tady. Dobře, teď ta vedlejší tribuna roztleskala celý stadion. Češi! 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 Aníme ho! Češi! Jo! No Mexicana, no Americano. Mexická vlna už jede. No speak Americano. No přijde, no přijde. Češi! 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 Teď konečně v 60. minutě to tady konečně začíná zvát. Je tu Ramos! Kluci, nevadí. Kluci! Šance Čančany, teď to tady žije, teď to tady jede, kulodíky do konce. No! No, nožky! No! Polska grać, kurwa mać! Teď to přijde, papi, teď to přijde. To vám říkám. Šup, Tomáš Souček gol. Bude Souček, jo? Gol. Tomáš Souček gol. Láďa kričí druhej. Jo. Tak já jsem chtěl povídat na kameru, tak jsem byl zase v tom svém sektoru 204, kde jsem myslel, že bude klid, ale zase takový klid tam nebyl a už žádný klid nechci. Takže jdu za tu bránu a budeme slavit. Normálně jdeme skákat celý stadion. Doufejme. 3-0, vole. Tak si tady mysleli, že jsem Polák, že už jdu domů. Poláci už odcházejí. No, 3-0. Češi! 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 Ty s Moldavskem, tak to budu jenom díky, ty vole. Nevím vůbec, co tady z toho dokážu dneska natočit. Moc toho nebude asi. Ale užívám si toho, ale si dělám na fotbal. Moc se mi chce točit, se přiznávám. Konečně si můžu totiž zapandit. Ta holka je výborná, tam jedna. Ta to tam hecuje celou tu tribunu, zvedne je a rozjede vlnu, hele. Yeah.
svazu to prodávání a ta distribuce vstupenek vůbec nejde. Jo? To si pamatujte. Když jsem tady říkal, vole, těm možný tady jsou Poláci, v takovém, kde bylo, vole, Lajkonoši domácí, oni, že to je prej všude, že to prodávali, vole, já jsem říkal, piču, vole. Ne, zkusím to. Kuleskáče není Čech, hop, hop, hop! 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 Dole skáče lidi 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 Čech, hop, hop, hop! Jeden to, jeden to! Jeden na nohy, jeden na nohy! Jeden na nohy! Já si nepřeložil ty lidi do výsky, ty se ne, oni se nezvednou. Budeme sedět. Vysoký jako já, přes očoba bílá, dobýma nohama, já lece skočím, já se ráda točím, na tebe co hajku, jako ona ta repre nemá chorály, čověče. Nebo jsme to zapomněli. Jirka Pavlenka! Tak 3-1, no. Typoval jsem 4-0. Je to, teď jsme dostali góla. Ale takovýho hnusnýho ani jsem ho netočil. Kolikátá je? Češi! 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 Skvělá odezva, na to jsme dostali góla, tohle. Lidi fanděj, povzbuzují ty kluky, je to super. Češi! Hop, hop, hop! Kdo neskáče lidiče, hop, hop, hop! Kdo neskáče lidiče, hop, hop, hop! Kdo neskáče lidiče, hop, hop, hop! Už se nastavuje a skáče celý stadion, to je super. Hoši, děkujem, hoši, děkujem, hoši, děkujem, hoši, děkujem, hoši, děkujem. Nádhera, teď to pískne a je to. Nepískla. Lidi spokojení, za ty prachy mohli líp fandit trošku. Ale ten výsledek je neskutečný, neskutečný. Neskutečný výsledek. Super start do kvalifikace. Super. A musím říct, že tu byla aspoň mochlu lepší atmosféra než s těma Portugalcema. Moderátor děkuje za naprosto skvělou atmosféru, ale kdyby ten svaz udělal sektor pro aktivně fandící fanoušky, který budou furt stát a fandí, tak by se tady o to ty chlapy pokoušeli, tak by ta atmosféra byla úplně lepší, protože by strhly i ty okolní tribuny. Nevím, pojďme s tím zkusit něco udělat a dotáhneme do Německa. V Polsku uděláme šílený kotel a v Německu už ten kotel bude skvělý. Venku to bude super, venku jo, venku jsou všichni totiž pohromadě v jednom sektoru, že vám fandě. A je dobrý to bylo, nechci vůbec nic kritizovat vlastně. Jenom, kdyby ty, co chtějí fandit a zvát, ty zvací hlasivky, mohli být spolu, to tady bude vypadat jinak, no. A jinak, co se týče fotbalu, tak jo, Poláci měli pár šancí, ale skvělý výkon reprezentace, skvělý výkon. Češi! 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 Jo, Bizonek dává dres. Češi! Češi! Češi!
Česko-Polsko 3-1. Porazili jsme na úvod kvalifikace o postup na mistrovství Evropy v Německu příští rok nejsilnějšího soupeře. 3-1. Neskutečný. Pusťte si poslední podcast z kotle, kde já jako jediný jsem předpovídal, že vyhrajem 2-0. Je to o 2 góly. Paráda. Skvělej start do kvalifikace. Atmosféra nakonec. Nakonec to šlo. Tak co jsem říkal, jak se mi to líbilo. Jako po fanouškovské stránce tady jsme zkoušeli, nebo vy jste hlavně zkoušeli tady dělat kotel, já jsem přišel pozdě. No, po fanouškovské stránce bylo zklamání, teda jako velký zklamání. Bylo, jo. Čekal jsem, že třeba to někdo rozhodne. Neviděl jsem ani jednu vlajku. Sektor, který byl uveden, odpačil, jakože vlajku naši domácí, bohužel nebyl domácí, ale byl to, byl tady mezinárodní, že byli tady Poláci mezi náma, všechno. Nefandilo se, bylo tady jenom ty klasické pokřiky repre, že jo, on nesnáčil není Čech a Češi. Jinak to takový na mě zklamání. Bylo by dobrý, kdyby svaz trošinku něco udělal pro to, aby aktivní fanouci, kteří chtějí stát prostě a fandit celý zápas, řvát, strhávat v okolní tribuny k tomu fandění, aby měli nějaký svůj sektor, kam by třeba byly levnější lístky, prostě aby se sdružili a celý to tady rozpumpovali, byl by to dobrý. A bylo to tak, že si můžeš teda koupit do sektoru vlajkonoši domácí? Ale když já jsem to kupoval, tak tam bylo přímo, tam bylo sektor 108, vlajkonoši domácí, jo? Aha. A s tím, že myslím, že to bylo i dokonce levnější nějak, jo? A tím, že bereš na sebe nějaký asi to riziko, že budeš mít třeba hoši, ne, výhled a tohle, tak tím, že se budu stát, jo? A pak tady vidíš děti. Jasně, tady to nešlo. I sekuritáky, kteří ti říkají, ať si sedneš, i lidi, kteří nám říkali, ať si sedneš, že neviděli, že zaplatili drahý lístek. Zase věčný problém na repre, no. Já si myslím, že to ještě by, dřív koušel repre ještě nějaký ty bubny a tohle to jo. To Vlajkonoši, že jo. No ale ne, to bude jiný, no, ale oni dřív dělali, že tady měli opravdu jakoby nasplouvaný nějaký bubeník, jo, který jako se snažili držet rytmus a lidi se přidávali. To už teďka popadlo, protože o to nebyl zájem. Teďka si myslím, že fanouškovský, že to bylo teda mizerný. Zkusím třeba v té kvalifikaci nějaký výjezd natočit, nevím, jestli na to bude čas. A uvidíme, jak to vypadá, pak to fandění venku, kdy ty všichni fanoušci jsou v jednom sektoru. Myslím si, že to bude určitě lepší, ta atmosféra. Ale bylo to lepší než ta atmosféra s Portugalskem. To jo, taky za to mohl vývoj toho zápasu. A jezdíš na repre pravidelně? Jezdím, budeš jezdit ale i teďka ven třeba? Výjezdy, jo, domácí mě nebaví. Domácí jsou prostě bez atmosféry. Třeba super bylo Maďarsko, tam s těma Portugalskou, s těma Holandskou. Nejlepší zápas, jak tam to žilo. No, jinak sjeli jsme teda hodně, všechny ty Eurá, mistrovství světa teda. To je jenom jedno, protože tam jsou moc... Byli jste i v tom Německu? Německu bylo 6, no. Super. No, tam byly asi 10 dní, ale tam se pařilo. A odkud jste? Náchod. Náchod. Tak v Náchodě jsou opravdoví srdcaři a parádně fandě. Náchodě jsou fanoušci, ale radši jezdí na výjezdy, než na rádoby domácím stadionu, kde se nic neděje. Super. Porazili jsme Poláky, vstoupili jsme skvěle do kvalifikace a za rok všichni jedem dělat kotel do Německa na Euro. Nechci předbíhat, ne. Fakt ne. Ta skupina je nevyzpětatelná. A co teda by měl proto ten svaz udělat? Ale to... Pojďme to říct teďka. Ne, domluvit se s těma výjezdňákama, se jezdě na 21 třeba, jestli by to nevzali pod svý křídla a opravdu vymezit nějaký ten sektor a zkusit to a znovu to zkoušet. A pak třeba jednou se domluví ty kluby mezi sebou a aby přišli i fanoušci ze Sparty, ze Slávy, z Baníku a udělali to společně. Však to je, ne? Ty klubový fanoušci se potřebují. Ale oni se třeba i dohromady by dali, no. A ty kluci hlavně na tom hřišti, ty hráči by si to zasloužili a aktivní fanoušky prostě svolat za 150 lístek do jednoho sektoru prostě. No, a tam se bude stát a fandit. Dělat nějaký pokřiky, protože tyhle ty dva dokola furt jenom to už... No ty pokřiky jsme zjistili, ale že nemáme. Nemáme. Ale oni jako jsou, jo. Jsou, ale oni je neznají ty lidi, jo. Že třeba v tom Maďarsku tam se něco jelo, jo. Jo, a tady to nikdo nezná, takže se to rozjel, oni na to koukali a bylo ticho, jo. Takže... Díky, že se na ty moje videa díváte. Dejte mi když tak like, jestli se vám tohle líbilo, můžete mi napsat něco do komentářů. Nezapomeňte ten můj kanál odebírat, aby vám další nějaké moje video neuniklo. Sledujte mě hlavně na Instači, to doporučuju, protože tam se s váma píšu různě. A můžeme se potkat na nějakém staďáku, tam zjistíte, kde zrovna jsem. A dáme klobandu, pitko, jako tady s chlapama z Náchoda, který výborně fandili, vzali mě mezi sebe. A zkusili jsme to tady aspoň nějak rozpumpovat. Už jsem dlouhý, ne, už kecám dlouho.
užil jsem si to fakt. Konečně jsem si mohl taky v tom videu zafandit. Já ještě bych chtěl říct, že Poláci byli úplně v pohodě, co jsem tady teda měl možnost vidět a zažít. Jsem to teďka nezakřiknu po cestě na vlak. Dobře fandili, pak stichli. A oni nás mají rádi, tyjo. Je taky fakt, že ty Poláci byli hodně, hodně nalitý. Asi měli dobrou opici, protože byli fakt úplně v pohodě a pak už oni moc nefandili, viď. Ten vývoj zápasu jim neset. Kdyby fandilo se, jak se hrálo, tak by to bylo super.